Moc vás zdravím. Máme tady 32-bitový interní záznam a také nabíjecí pouzdro a spousta doplňků, které budete potřebovat. Pokud vybíráte bezdrátové mikrofony, myslím si, že duální set Rode Wireless Pro nabízí spoustu výhod. V krabici najdeme dvě pouzdra a nejdřív se podíváme na doplňky. Už tady ty tvrdší obaly jsou velice praktické, protože se nemusíme o nic bát. Všechno má svoje místo. Tady je ten bezdrátový systém a mnohdy se bez těch doplňků obejdeme, když vyrážíme pouze minimalisticky, protože samotné vysílače mají mikrofony. A to znamená, že poté v batohu zabírají o 50% méně místa. Už to mi přijde jako skvělý benefit, protože mnohdy u ostatních výrobců buď nemáme žádný obal, anebo musíme všechno narvat do jednoho a o to je větší. Přeskočím standardní výbavu, což je USB-C kabel, kterým propojujeme ten systém s počítačem, anebo s ním můžeme tady ten systém nabíjet. Přeskočím také kabel, kterým zapojujeme ten systém do kamery nebo do bezrcadlovky. To všechno dostáváme už v těch předchozích variantách, stejně jako tady tuto větrnou ochranu, ale dál už to začíná být velice zajímavé, protože součástí těch doplňků jsou mikrofony. A nejsou to obyčejné mikrofony. Lavalier 2 už několik recenzí dokonce testuji. Nechal jsem si ho z disku poslat extra, ještě než byly vůbec Wireless Pro k dispozici. No a můžu vám potvrdit, že ten mikrofon snese o něco větší zátěž. Stále je to samozřejmě klopák, ale prostě má premiérovou kvalitu. Výhodou je pozlacený závit, protože můžeme nově tady ten mikrofon k vysílači našroubovat. A to neplatí pro Go varianty, ale tady pro to Pročko, které také má protizávit. To znamená, že v momentě, když budeme natáčet třeba nějakou nevěstu, tak my prostě nasadíme port a už se o nic nestaráme, protože víme, že se jí to nevysune. A musím vám potvrdit, že znějí o něco líp. Fakt, že je dostáváme ve dvou kusech, přímo tady té pro variantě, tak to je úžasné. Samostatně si je můžete koupit, pokud chcete si zlepšit to, co už máte, to znamená třeba Wireless Go, tak si je můžete takto dokoupit. A pokud se podíváte na některé moje předchozí recenze, tak jste mohli vidět, že já tady ten větší malý kropový mikrofon stále používám. Obsahuje i tady takový hezký obal, který má naprosto takový stejný charakter jako právě ty pro obaly, to znamená, že je tvrdý a také k němu dostaneme protivětrnou ochranu anebo taková ta barvítka, takové ty kroužky, které se nasazují na mikrofony, pokud těch mikrofonů obsluhujeme víc, tak abychom věděli, který mikrofon zrovna ovládáme. Zkuste si to od toho celého systému odečíst ve dvou kusech a uvidíte, jak najednou ta cena toho celého setu půjde dolů. Pokud počítáte s tím, že budete kupovat mikrofony, no tak kupte si Wireless Pro a máte hotovo. Další, co už vás potěší v balení a nemusíme dokupovat, je Mac Clip Go. Je to velice jednoduché řešení, jak si přichytit ten integrovaný mikrofon, který je součástí vysílače k oděvu. Já vám to ukážu takto na svém rukávu, protože tady už jeden mikrofon mám a ten je takzvaně hot. Tak já si to takhle připojím a od té chvíle už magneticky nám drží ten další vysílač takto na oděvu. Nevýhoda spočívá v tom, že když tam to poutku takto necháme, tak se bohužel nedá takto nasunout do sáník bezrcadlovky, kam jindy se bez toho klipu dá krásně nasunout. Stejně tak je to velká škoda, protože se nedá nasunout ani do násady, která vytváří pak takovouhle hentku, ale pořád tady máme na rozhovory Wireless Pro. A to je úžasné. Představte si tu kombinaci 32 bitů a s někým děláte rozhovor. V balení jsou také kabely, se kterými můžeme ty mikrofony připojit k mobilu nebo k počítači. Ano, jeden jsem už zmínil, ale ty další, tak ty si musíme vždycky u těch ostatních systémů dokupovat. Startuji aplikaci Rode Capture a tady vidím, že mi svítí Wireless Pro, jsme spojeni, můžu si všechno nastavit, včetně decibelů a nemusím řešit ani uchycení na mobilní telefon, protože jsme si řekli, že máme Mac Clip Go, magnetický systém Rode a ten krásně drží na MagSafe mobilního telefonu, takže já se můžu vydat s hentkou jako mobilní report dělat rozhovory. No a řekněte mi sami, zda existuje podobné řešení, takhle all-in-one u konkurence. V komentářích samozřejmě. Ale pojďme na to nejdůležitější a to je jeden přijímač a dva vysílače v dokovací stanici ChargeCase Pro. Ta je velice zajímavá, protože nejenom, že ty produkty chrání svým pevným obalem, ale zároveň je na zip, takže na rozdíl od konkurence se nám nebude samovolně otevírat. To všechno je ještě zakončeno praktickým poutkem. Vysílače vydrží 7 hodin, já osobně jsem nikdy neměl problém. Tady to pouzdro dokáže nabít v
včetně toho přijímače, ještě dvakrát. Designem se ty samotné krabičky vůbec neliší. Pořád je to ta stejná kostka, která je docela nepříjemně, řekl bych, lesklá. Myslím si, že ten lesk vůbec do profesionálního světa nepatří. Pozitivní je, že nám tady přibyla dioda, která nás informuje o stavu baterie. To u těch předchozích modelů chybí. Ta zelená dioda se mění v oranžovou, která hlásí, že tam je třeba 10 až 30%. No a potom se to mění v červenou a to znamená, že tam je méně než 10% a že musíme s tím rychle něco dělat. Je to fajn, protože to není jediné, co to nám tady přibylo, když se podíváme potom takto nahoru, nám tady přibylo tlačítko a to tlačítko slouží k tomu, že my můžeme spouštět interní recording a zároveň ho zastavovat. Tady u této varianty si to můžeme v aplikaci Road Connect také zapnout, ale bohužel můžeme to poznat jenom podle toho, že občas probliknou. No a právě tady to extra tlačítko a dioda dělají z toho vysílače 32-bitový rekordér, který může fungovat samostatně. Já takto už Wireless Go 2 používám, ale tohle je o něco přehlednější společně s tím stavem baterie a rozhodně to je důvod, proč o Wireless Pro uvažuji. Nebyla by nějaká sleva? Co? Když tak 10% s kódem Lukas Frong na disk Multimedia, v popisu najdete odkaz. A teď už se slyšíme přímo z Wireless Pro systému. Mám tady zapojené obě varianty, to znamená, že se slyšíme jak z toho interního mikrofonu Wireless Pro vysílače, který by měl mít údajně broadcast kvalitu, tak také z toho lepšího klopového mikrofonu, který máme v balení ve dvou kusech. Ten přijímač samotný je vybaven výstupem, který posílá zvuk do kamery, ale také do něj můžeme zapojit sluchátka a tímto způsobem zvuk monitorovat. Líbí se mi, že utáhne i náročnější sluchátka pěkně na hlas. Samozřejmě tady s těmito sluchátky Rode není problém. Celý systém je znatelně rychlejší oproti předchozím variantám a když máme přijímač na bezzrcadlovce a tu bezzrcadlovku vypneme, tak on se umí vypnout také a zároveň zapnout, protože pozná, zda do něj jde nebo nejde signál. Je to sice drobnost, ale významně šetří baterii a přestože tady tu automatiku můžeme vypnout, tak díky rychlosti ji nechávám zapnutou a myslím si, že to je úžasný přínos. Když ještě zůstanu u těch přijímačů, tentokrát už na tom displeji vidíme všechno přehledně. Víme, co které tlačítko znamená, protože podle toho se mění jeho význam na displeji. A zároveň můžeme na tom přijímači téměř všechno nastavit. Už nebudeme startovat tak často Road Central jako dřív. Takto malá krabička dokáže uložit až 40 hodin záznamu. Připomíná mi to 32 bitů float. A to je něco, jako kdybyste třeba točili nebo fotili do RAVu. Je tam obrovská dynamika a my už nemusíme nastavovat decibely. Samozřejmě můžeme nastavit decibely, protože se to týká opravdu jenom toho interního záznamu, který poté musíme ve střižně párovat s obrazem. Takže v případě toho rychlého natáčení na kameru nebo na bezzrcadlovku stále ukládáme tradiční audio, které se může přebudit. Takže tady pořád platí to, že si ty decibely musíme nastavit správně a nebo používat nějaký automatický režim. Ale i tady nám Rode může krásně pomoct, protože má takzvaný gain assist. Auto gain assist nám zajistí takové to větší rozpětí. Když je tam vysoká dynamika, třeba je to rozhovor někde venku s někým, kdo víc křičí, víc to kolísá, tak tohle umí krásně upravit. A pak je tady režim Dynamic Gain Assist a ten funguje tak, že když je to kontrolované prostředí a nejsou tam ty decibely tak vysoko, nelítají tolik, tak tady to zní víc naturálně, víc přirozeně, protože on si dovolí větší výkyvy. Jo, sice se vám to jako nepřekřičí, protože on vždycky zakročí, ale pořád, když budu mluvit takto potichu, tak on to nebude tolik zesilovat. A když pak budu mluvit víc nahlas, no, tak nebude to tak atakovat jako ten automatický režim, který se používá spíš někde venku a velmi se podobá tomu, co máme v případě automatického nahrávání třeba na bezzrcadlovkách. I když já možná tady použiju kompresor, upozorňuji vás na to dopředu, právě proto, aby to bylo takzvaně snesitelné. Právě ten kompresor pak použijete na to, když si třeba tu vavku jako takovou, což dřív ani nešlo z těch systémů. Když si tu vavku z toho interního záznamu přetáhnete přímo počítači, protože tady ten Wireless Pro se vám objeví, jako kdyby to byl disk, jako kdyby to byla paměťová karta a vy si můžete přímo přetáhnout vavky a sami si je upravit. A nebo můžeme použít aplikaci Rode a ta ty decibely srovná za nás. Paradoxně je to ideální zařízení pro ty, kteří se nechtějí nastavovat vůbec z decibely. Takže amatéři, kupujte profesionální nástroje, ideálně na disk Multimedia s kódem Lukas Frong, protože dostanete slevu. Dělám si sice legraci, ale ono to není jenom o těch decibelech, protože to si myslím, že se na chviličku naučíte, jak si je nastavit. Ale ten druhý efekt těch 20 bitů spočívá v tom,
Že poté, když ve střižně z toho děláte tu kostku přes ten kompresor, aby ten zvuk byl vyvážený a taháte ty tiché pasáže nahoru, tak tam není šum. Já ještě v tom ekosystému Rode zůstanu, protože nemůžu vynechat dokonalé aplikace. Pracuji s nimi od samého začátku a vidím, jak se neustále zdokonalují. To první Rode Connect, po připojení vysílačů nebo přijímače přes USB-C, zde můžeme kontrolovat firmware, upravovat nastavení, můžeme buď právě zapínat nebo vypínat ten recording, je možné nastavit zisk v decibelech nebo podle profilu kamery, nebo zda ten zvuk ukládáme v mixu, můžeme nastavit takzvaný safety channel, kde pravá stopa záznamu je víc potichu, ale především tady můžeme právě exportovat zvuk z těch samotných vysílačů, jak jsme si říkali předtím. A ten wow efekt spočívá v tom, že s jediným kabelem my můžeme zapojit tady to nabíjecí pouzdro, tedy dokovací stanici, a nemusíme připojovat každý ten produkt zvlášť, jako to bylo u varianty Go 2. Představte si, že jste třeba provedli firmware update, ale pokud jste ho provedli třeba jen na tom přijímači, anebo jenom na jednom vysílači, tak vám to nefungovalo dohromady poté ten systém. Vždycky jste museli připojit všechny ty tři krabičky. A někde tady slyším na to, ano, toto je ta pro varianta, která zjednodušuje ten výrobní proces. Ale zpátky k těm aplikacím, protože to další je Rode Connect, která má bohaté funkce samotného recordingu. V podstatě takový softwarový mixážní pult, ve kterém můžeme ovládat různé typy mikrofonů značky Rode. Já osobně používám ji tady s tím NT-USB Mini. Pokud nevidíte, tak já vám ho takhle přiblížím. A přestože ten mikrofon už mám od Rode několik let, tak právě díky těm aplikacím on neustále jako roste. Protože přesně v té aplikaci pak můžeme využívat nastaveních, která dřív jsme neměli samostatně s tím mikrofonem vůbec k dispozici. Jo? Takové ty big bottomy a tak. To všechno můžeme i s tím NT-USB Mini tady provádět. A pokud tuším nějaký voiceover, tak přesně tady tento mikrofon používám. To, že ho tady mám jakože ve vitrínce, to není jenom jako, ale skutečně ten mikrofon využívám a mám ho rád, protože nikde nepřekáží. Ano, mohl by tady mít takové to velké rameno, ale v tomto jsem velký minimalista, protože to není něco, co dělám každý den. Už se podívejte, když tak mám na kanále samostatnou recenzi a pořád si myslím, že ten mikrofon je takzvaně aktuální. No a s pro variantou souvisí další významná funkce, která se jmenuje timecode. Jsou to interní hodiny, kdy Wireless Pro také umí tady ty časové informace posílat, pokud máte kameru a máte v ní port. Ale bez zrcadlového nemají, což ale nevadí, protože my si můžeme i v tom Wireless Pro nastavit, že do jednoho z kanálů nám bude posílat takzvané pípání a poté můžeme tady díky tomu pípání si ten záznam synchronizovat ve střižně. Pokud točíme nějaký další záznam, tak samozřejmě už známe třeba z Final Cutu, že můžeme synchronizovat extra audio třeba s videem, kde máme pouze takzvaný ruchový zvuk, tak můžeme poté synchronizovat automaticky podle toho zvuku. Ale pokud jsou to kratší klipy, tak jistě to znáte, že ty kratší klipy mnohdy ten Final Cut nerozezná, neví, kam je má přiřadit. A v ten moment můžeme proseknout opravdu hodně času, pokud tohle všechno provádíme manuálně. A právě tady nám přichází Rode na pomoc, kdy dokáže i pro tu bezzrcadlovku právě v tom pípání nám poslat do jednoho kanálu informace, které nám říkají, kde přesně se mají ty klipy na tom zvuku posadit. Kdybych to ale měl na závěr nějak vyhodnotit a dát vám nějaké svoje doporučení, tak pokud jste samostatná jednotka, pořiďte si Wireless Me, protože je zajímavý svojí cenou a myslím si, že možná vám bude stačit už ten integrovaný mikrofon, který budete nosit takto připojený. Pokud ale máte větší ambice a nebo máte už nějakou větší produkci, tak si myslím, že dost často ty dva mikrofony budete potřebovat. A tady bych vám doporučil, abyste překročili variantu Go 2, a šli rovnou do Wireless Pro, ale ne jenom kvůli těm 20 bitům, což je samozřejmě příjemný bonus, ale především kvůli té výbavě, jakou tam dostáváte, protože to jsou všechno ty komponenty, které si budete samozřejmě dokupovat. Zpátky do práce.